did not hit her. I did not. Oh, hi Mark. Tak jo, tak vítejte dámy a pánové, konečně. Pojďme nic. Nazdar lidi, vítám vás u dlouho očekávaného studioturu za 100 milionů eur. Je to tak, dámy a pánové, tenhle vlog, je to vlastně první vlog, který natáčím po zhruba 4 letech. Nevím, jak se to dělá, děkuji moc mému kameramanovi, mý sestře, Leonce, luší ti to. Tak jo chlapi, a jdeme se na to vrhnout. Začneme od levé strany po mém boku. Tady si můžete všimnout, že máme takovou skříňku, kterou jste již mohli zahájit na streamu, kde se vlastně nachází tenhle krásný kobereček, který mi vyrobil jeden divák, což mu moc krát děkuji. Je to vlastně srdíčko, můj emote, můj odznak opad L, jako opad love, jako opad láska. Dále tady máme takovou samozřejmě Mad Monk baseballku, kterou neukážu, protože mě Mad Monk již nesponzoruje, takže jim samozřejmě na to seru. A dále tady máme tuhle krásnou televizku, kterou, jak jsme vyšli, tak je vlastně tady připnutá tímhle speciálním ramínkem, aby to drželo takhle ve vzduchu. Teď vlastně ležím v posteli, tam si takovou ukážeme, tak já vlastně na to koukám. Byla tady hlavně na výměnu manželek a samozřejmě, když mám nějakou tu dámskou společnost. Dále, co tady se podíváme, tak jsou tady tyhle krásné suplementy značky Aspire, což je vlastně jediný důvod, proč jsem furt takové formě, jaké jsem. A to hlavně díky skvělému sex boosteru značky Aspire. Nezapomeňte se podívat do popisku videa pro 7% slevu, když zadáte v košíku kód OPAD. Je to neskutečná sleva a jinou lepší nenajdete. To je vlastně tu největší, co jde. Dále, co tady máme, taky je moji plišáci, moje sbírka je tady Tiger z pohádky Medvěd Pů. Dále tady máme SpongeBoba z pohádky SpongeBob, pana Evžena Krabse z pohádky SpongeBob a Krtečka z pohádky Krteček. Samozřejmě tady máme taktéž Aspire CFM Whey čokoláda, což je vynikající A1 plus proteinos. A samozřejmě si dáme giveaway o proteinos jako rest povedet. Dále tady máme taky Aspire Immunity Booster, Superior Magnesium, Omega 3, nejkvalitnější Omega 3 na CZSK trhu, 33% EPA, 22% DHA, absolutně nám tuší, co to znamená, ale je to skvělý a cítím se skvěle. Samozřejmě můj outfit dneska, tak mám tady svůj klobouček, což je asi což je asi nejkrásnější kus mého merče. Mně osobně se nejvíce líbí opatona 4.gg, celý můj merch. Tričko, co jsem vzal nějaký frérce, a kalhoty, to mi myslím koupila mamka. Skvělý. Jdeme se podívat dálos. Co tady máme, tak když se podíváte, tak tady to je moje postel. Tohle je to, kde spím. Což, jak jste si mohli všimnout, tak ne, já nemám postel. Ano, já spím na zemi a to si z toho důvodu, že mi to vyhovuje a že tady není úplně tolik místa, bohužel. A kvůli tomu já spím na zemi. Každopádně vlastně to hlavní kuda, co jsem měl ukázat, to jsem úplně zapomněl, tak je samozřejmě to odlučnění. Jak jsem vyšel, to je takovýhle skvělý dřevěný panely a ta akustika tady je opravdu neskutečná. Firma, která nám tohle všechno udělala, tak je Harangi Sound a samozřejmě veškeré info budete mít v popisku, videa, nějaký odkazy, sociální sítě a tak dále. Co se tady vlastně všechno udělal, abych vám to popsal. Tak mám tady tyhle první insane protizvučné dveře, což samozřejmě i ségra potvrdí, že nejde nic slyšet. Je to tak, Leonko? Je to tak. A kde samozřejmě je i ucpaná klíční dírka, je tady tenhle ten prapor, nevím, jak se to nazývá, že to budu prostě říkat názov, a teď jsem si vymyslel. A je tady samozřejmě i uzemnění, tak prostě je to jakoby vyplněný nějakým způsobem. Co tady máme dál, tak vlastně na každou tu stěnu se dala další stěna, jak tady vidíte tohle dřevěný, a na tu stěnu se dala stěna, na to se dal akustiční pina, na to se dala další stěna a na to se dalo tohle dřevěný. Váš teďka sousedí nic neslyší, můžeme udělat sound test. A nic, sousedí neví, že tady jsme. Což je samozřejmě skvělý. A pak tady ještě máme taky tady ten krásný akustický výtěr, nebo ne výtěr, jak se to jmenuje, Lenko? Záclona, ale záclona, která zároveň funguje i vlastně jako protisvětelný systém, že mi tady prostě neprochází sluníčko, což protože prostě nechápeš, nemám rád sluníčko. Je to skvělý. Jedna z nejlepších věcí v tomhle pokojíčku a mnou nejoblíbenější, tak je klimatizace značky Toshiba. Co víc k ní říct, je to prostě klimatizace. Dále, co tady máme, tak se podíváme na tuhletu vlastně vitrínu. To je vitrína, správně. Vitrína, kde tady máme samozřejmě ráj proti komárům a mouchám, nenávidím komáry. Dále tady máme knížky, máme tady důmyslné umění, jak mít všechno u prdele, což mi koupila moje sestra.
kniha útěchy, proč spíme, 4 dohody a přestaňte řešit hovna. To byste si měli koupit vy, abyste neřešili, jestli se ráno sjel nebo nesil. No nic, jaký člověk, to mi přijete. Tady máme, chlapci, sledujte to. O můj bože, tohle je 8 nikotinových puků. Já už neužívám nikotináře, pánové, dneska je to 24. den, co jsem bez nikotinu a jsem na sebe tak extrémně pyšný, že jsem to dokázal. Je to krásné, kámo. Tady máme samozřejmě ještě treat stick, což je pro Akali, pro Leonky Pejska, když náhodou tady ji hlídám, abych jí mohl dát nějaký snack. Dále tady máme nějakou voňavku, nějaké samozřejmě drogy. Já si prdele, je to paralen. Je to paralen a máme tady samozřejmě i Ambroxol, což je lék na kašel. Tady máme od Resta Dreamwear, zdravím Resta, díky moc. Míško, poslal mi to na test, ale stejně já preferuju Aspire Luna Perfect, který samozřejmě sponzorujou a 7% celový kód opat. Dále, co se tady můžeme ještě ukázat, jsou tady světýlka, který jste si ještě určitě všimnuli. A dále, co tady máme, pojď Lánko, pojď trošku do záru, tak tady ukážeme tuhle část, jo. A tady máme samozřejmě lampičkos, adios amigos, nabíječka a tady máme už nějaký způsob svůj equipment. Tady mám vlastně běžný trička, protože Segra zabrala celou skříň, takže bohužel já musím být oblečení tady. Ale mě to nevadí, tady moje krásný tričko, tvrdý materiál, opat L, to oversize, takže já dokonce se fitu i do SK, skvělý, nádherný tričko. Líbí si Dělenko taky? Ano, mám taky jednu. Výborně. Dále tady máme taky samozřejmě nějaká taška, kterou jsem si teďka musel koupit na ty EMI tréninky, aby se mi tam vešlo všechno vybavení, což je třeba, tady mám ochranu na holeně, ochranu na kolena, ochranu na koule, no nic. A potom máme samozřejmě boxerské rukavice, vynikající A1+, a potom máme samozřejmě tyhle krásný MMA rukavice. Můžeme si ukázat nějaký stírování. Jsem v záběru, Lonko? Ano. Takže přední, zadní, přední, zadní, přední, zadní, přední, zadní, rukám předu. Takže chat, okomentujte moje stínové boxování. Jednáte se do komentářů. Kurva, zapomněl jsem poznámit, abyste dali like na tohle video. Dejte prosím like. Každý like se počítá, každý like pomůže. Jestli tady bude 10 lajků, tak udělám další vlog. Tak jo, jedeme. Let's challenge. Ok, holci, pak co tady máme dálost. Takže to jsme ukázali, Lonko? Ano. Dobrý. Takže tady máme dálost je můj setup. Holy macaroni. První tady máme taky můj krásný nový počítač, který jsem si koupil vlastně tento rok, kde již tady mám napsáno, v tomhle počítači se nachází AMD Ryzen 9. generace 7950 X 3D a MSI GeForce RTX 4070 Super Ventus 12 GB. Když jsem měl nějaký větší nebo více detailů, tak stačí jít ke mně na Twitch, tady máme opat 04, kde mimochodem streamuji každý den 18:00 a napsat do chatu vykřičník PC. To vám napíše celé vlastně moje komponenty. Dále tady máme hlavní monitor značky Alienware, nevím co je za monitor, ale je skvělý. Máme tady wallpaper z Jujutsu Kaisen anime, který jsem neviděl, ale tenhle obrázek se mi vážně líbí. Máme tady skvělé hry League of Legends, Elden Ring, Dark and Dark, Counter-Strike 2 a moje teďka nejoblíbenější hra Brawl Stars. Na mým posledním monitoru tak si můžete všimnout Merkur Promo, 50 free spinů zdarma, bonus bez chytáků. Vlož 5 krče, jednou protoč a máš 200 korun českých. Samozřejmě ministerstvo financí varuje účastí na hazardní hře, může vzniknout závislost, hrát mohou pouze osoby starší 18 let. Další tady máme taky Logitech, prostě keylight, světlo, webkamera, tohle je moje první webkamera, tohle kamera, se jsem začínal streamovat, mám ji už 6 let, je to Logitech C922 Pro HD 1080p 60 fps. A mají vlastně i Leonka. Je tak, Leonko? Ano. Ukazovala, jakoby, no tak jo. Dále tady máme taky, můj bože, nádherná židle, značky Herman Miller. Tam si nejkvalitnější a zároveň i nejdražší značka židlí. Tuhle konkrétně tak mi koupila moje, už bohužel teďka ex-přítelkyně Eva z Francie a já jí za to děkuju. Aspoň něco jsem si z toho vztahu odnesl. A to sice židli. Já si sranduju čas záda mě. Každopádně tohle židle je vážně skvělá. Musím říct, že vlastně od té doby, co ani sedí, tak mám vlastně rovný záda. Tak jo, dále tady máme sluchátka nějaký zasraný, klávesici, kterou jsem taky vlastně ukradl Evě, jak jsem si uvědomil. Jak si myslím, že to není QVR, ale AZER. Já už mám že to je prostě francouzská klávesice. A na tom samozřejmě mám česku, takže jakoby nevidím to, ale vím to, protože to mám v hlavě.
Dále tady máme taky ten stoleček, tady vlastně mám na obírání věcí, mám tady vlastně velký hajzl papír neboli kuchyňskou utěrku, kterou používám na různé aktivity, ať už je to smrkání a nebo prostě utírání prachu. Dále tady máme termosku, tady nic není, káves na čaj, teda hrníček na káves a potom tady máme samozřejmě koš a tady máme ještě nějaké od Restose, nějaké suplementose a tady máme ještě můj merch opat. Tohle jsou ale trička, tady jsou LK, co jsou moc velký, protože ty trička jsou vlastně oversize. A můj koš a no, dámy a pánové, já si myslím, že tohle je všechno. Tenhle vlog nejspíš, já ho prostě dropnu na YouTube, nebudu to ani nějak editovat, nebudu tam ani nic dávat a uvidíme, jak se na to bude líbit, kámo. Jestli to bude vlastně sračkový ohlasy, tak už hodně zatočím a jestli to bude skvělý, tak se můžete těšit na víc vlogů. To bychom třeba natáčeli vlogy, prozkoumáváme Ústí. To bychom třeba šli do Ústí nad Labem s Leonkou a udělali bychom vlogy. Nějaký budovy, co jako, nežijou lidi tam už. Máš za ušima, Leonko, máš za ušima. No chlapi, díky moc za sledování. Nezapomeňte podívat se do popisku, kde najdete firmu, která mi dělá tohle odlučení. Já ještě moc krát jednou děkuji Harangi Sound za to, že mi tohle zprostředkovali. Je to paráda, už jsem tady 3. měsíc a zatím si žádný sousedí nestěžovali. Co ty, Leonko, slyšíš nějaký hluky? Ne. Je to asi paráda, Leonko. Teda chat. Konečně. Já jsem Leonu nepoplatil, aby tohle řekla. Přísahám bohu, že nedostal žádný peníze. Zatím. Každopádně, to je všechno, chlapci, nezapomeňte, Aspire, slový kód, opat, Merkur, 50 plus zadarmo za registraci, bez musnosti vkladů a Harangi Sound. Díky moc, že a vidíme se na streamu Twitch, který je 4 každý den 18:00. Vaša!